My name is Uri. I'm from the company Liad. We produce weighing system for the plastic industry, as well as color measurement systems. Tak mé jméno je Uri a jsem ze společnosti Liad a věnujeme se výrobě přístrojů pro vážení a měření barev ve výrobě plastu. This presentation is going to be about color, measuring color, and feeding color to the production machine. Tahle prezentace bude o barvách, o měření barev a dosazení vlastně optimálního odstínu. So we are going to talk about measuring and controlling the color and the new ways and equipment to do it optimal. Budu mluvit vlastně o tom, co je to barva, jak se barva měří, jak se barva ovládá a o nových metodách a zařízení k dosažení nejlepších výsledků. So what is a color? Takže co vlastně je barva? A color is a wavelength or frequency of light reflecting from an object or surface. Barva je vlastně frekvence vlnové délky, která se odráží od povrchu nebo od objektu. So the light is coming to a surface, coming back, and we see the frequency of the light as a color. And if it is transmitted transmission surface, it doesn't reflect, and we don't see the color without light. Tak to světlo se odráží od povrchu, pokud je to reflexní barva, a pokud to není reflexní povrch, tak barva vlastně prochází tím objektem a my barvu nevidíme. The problem is our brain that sometimes misleading us and makes us see some colors different ways. A problém vzniká vlastně až v našem mozku, kdy nás občas náš vlastní mozek mate a nutí nám vlastně vidět něco, co opravdu neexistuje. Yeah, some examples. Some people may think that A and B are different color, but in fact they are the same. It's our brain that misleading us. Tady jsou nějaké příklady optických klamů, kdy vlastně můžeme mít dojem, že ty dva čtverečky jsou rozdílné barvy, ale je to jenom náš mozek, který nás nutí si to myslet. And another example, the A and the B actually are the same color. A další příklad, ty oblasti A a B jsou vlastně stejně barevné. So we are talking about reflection of a surface. Some kind of objects are like mirror, and there is specular reflections, and other are diffuse reflection. It means that the light is spread. Tak teď vlastně mluvíme o typech odrazu toho světla. Některé povrchy fungují jako zrcadlo a ta barva se odráží, a některé povrchy tu barvu a to světlo rozptýlí. For example, these objects, each one has one color, but if we check this point, it's that color, and the other point is different color, and in this object it's the same. Tak například tyto dva objekty mají vlastně stejnou barvu, ale pokud si extrahujeme přímo tu barvu z toho odrazu, tak jsou jiné. So it depends basically on the surface. Takže to záleží na typu povrchu. Other thing that affect the color is the illumination, is the light. These two pictures is the same picture, but with different illumination, makes us see the object in a different color. Tak dalším faktorem je osvětlení. Ty objekty na obrázku jsou stejně barevné, ale osvětlení mění jejich odstín. Other things that affect the color is the geometry of the product, the observer, and actually the most important thing is what we think that we see. Také záleží vlastně na tvaru toho objektu, záleží na pozorovateli, ale ta hlavní věc, na které opravdu záleží, je vnímání té finální barvy toho produktu. Now I want to talk about delta E a little bit. Delta E is actually the difference between two colors. As low as the value of the delta E is, it means that there is the less difference between two colors, and if the delta E is
large value, it means that two colors have a big difference. Tak rozdíl mezi dvouma odstíny barev se měří jednotkou delta E a čím větší je ta hodnota delta E, tím větší je rozdíl mezi dvěma barvami. We can say that up to delta E of 2 or 2.5, normal person cannot distinguish the difference, and above 2 or 2.5 we can distinguish. Tak pokud je delta E do 2 nebo až do 2,5, tak normální osoba nemůže rozeznat vlastně rozdíl mezi dvouma barvami, a pokud je to na 2 až 2,5, tak běžný člověk vidí rozdíl. But it depends on the person. Some people can see difference in delta E 1 or 1.5 and some not. We also know that women distinguish colors better than men. Tak a samozřejmě je to individuální, někdo vidí ty rozdíly mezi barvami lépe a je prokázáno, že ženy proto mají větší cit a dokážou rozeznat více barev než muži. So our mission when we produce product is to receive the color as much close to the reference color or the color that we want to produce. So sometimes we have different color, but if the difference is about 1 or 0.5, it is still okay. Tak při výrobě se samozřejmě snažíme dosáhnout požadované barvy co nejblíže, a pokud dosáhneme delta E 0 až 0,5, tak je to stále v pořádku. So we have different equipment to check the color in the quality control. We have the standard equipment, usually they are using in the lab and not inline. Tak standardně se používají laboratoře kontroly kvality. We are going to talk now about Liad quality control color measuring equipment, SpectroSafe. Ale naše společnost vlastně vyrábí nástroje, jak měřit tu barvu přímo na lince. Which is installed inline and not using in the lab and checking 100% of the product parts. Ty zařízení jsou instalovány na lince přímo a jsou schopny zkontrolovat vlastně veškerou produkci 100% těch výrobků. Teď uvidíte krátké video. Sound? No sound? No sound. Okay. Okay, SpectroSafe is our equipment to check the color of the product. It compares reference part comparing to the product part. Tak SpectroSafe je náš nástroj na kontrolu barvy a vlastně srovnává ten referenční vzorek, referenční produkt s tím vyráběným produktem. It's the first equipment in the world that can be used inline. Je to první zařízení, které lze instalovat přímo na linku. It is a patent product. Je to patentováno. Here we can see some probes on the robot. Takže vlastně vidíte robota, který má nějaké zařízení, jak uchopit ten produkt. And once the injection machine produces the product, the probes are using to measure the color and compare it with the reference part. Tak vlastně přímo ten robot má zařízení, které změří tu barvu a srovná ji s tím referenčním vzorkem. This way we can accept or reject the part. A tak může být ten konkrétní výrobek buď přijat nebo vlastně zamítnut. And we can connect it to a feeder and give it feedback about the quality of the color. A SpectroSafe může být vlastně připojen přímo k podavači toho master batche a může mu dávat okamžitou zpětnou vazbu, aby to množství té barvy upravil.
So the challenges that we resolve in our SpectroSave is SpectroSave vlastně vyřešil následující problémy. We do not have to have a contact to the part. Nevyžaduje vlastně přímý kontakt s produktem. It can be from distance and does not depend of the geometry of the part. Může být vlastně, ten kontakt může být navázán i dálkově a na jakoukoliv tvar toho produktu. It doesn't require a lot of calibration, only one calibration in the beginning of the process. Vyžaduje jenom jednu první kalibraci na začátku toho procesu a ne žádné další kalibrace během. We can make measurements in several points. Ta barva může být měřena na více místech. Easy to install in the production line. A ta instalace na linku je velmi jednoduchá. And not expensive. A není to drahé. And we were talking about the feedback from the SpectroSave, from the SpectroSave to the feeder, giving a feedback if the color is good or not. For example, if we need more color, we give a feedback to the feeder to put more color, etc. Jak už jsme zmínili u toho videa, tak SpectroSave může dávat okamžitou zpětnou vazbu tomu podavači a pokud je barva nedostatečná, tak mu může dát vlastně signál, aby přidal více pigmentu. Next time the feeder feeds a different amount of material, creating different color, and the SpectroSave check it and give again feedback to the feeder. A jakmile změníte tu barvu, tak to okamžitě může zase zkontrolovat a dát zase zpětnou vazbu podavači. So we know that we need to use color to coloring the product that we are producing. Tak vlastně k zabarvení těch výrobků používáme barvu. We use the virgin material with some kind of pigment to create the color to the product. A přidáváme materiál s nějakým pigmentem. But we also use other additives like UV or flame redundance, and each additive as a shade can affect the color. Ale přidáváme také další přísady, které vlastně ovlivňují třeba rezistenci vůči ultrafialovému záření a podobně a tyto všechny přísady mají taky vlastní odstín, takže můžou ovlivnit i tu barvu. So in the beginning the basic way to mix color is using a mixer or a rolling barrel with virgin material and colors. Dříve se vlastně materiály s těmi barvami míchaly v rotujícím barelu. It depends on the person that weighing the material. Some people can make mistakes, and sometimes we get a different color than we want. A při tomto způsobu vznikají často chyby, protože vlastně měří to a váží člověk, takže může způsobit nějaké jiné rozdíly v barvě. We have other approaches. We can make it by ourselves, use powders, mix them with the polymers and do it ourselves, but it has many disadvantages like contamination and handling some powders can be very difficult. Tak máme další možnosti, můžeme si vlastně ten odstín namíchat sami pomocí prášku, ale má to hodně nevýhod, protože vzniká hodně křížové kontaminace vlastně předešlé výroby a s práškem se špatně zachází a manipuluje. Another approach is using a compound. We receive the material already colored with all the additives inside. But there are other disadvantages like the price and the stock that we have to have in our warehouse. Další možností je využívání už předmíchaných směsí, ale to má taky mnoho nevýhod, je to drahé a musíme mít hodně velké zásoby. So another approach which is in the middle and very easy is to use master batch, which are concentrated polymers with pigments. And control the color with the master batch. Dalším řešením je používání master batche, který už má nějakou koncentraci toho pigmentu. So how do we feed the master batch to the production machine?
A jak tedy podáváme master batch na tu výrobní linku? We can use gravimetric blenders and we can use feeders. Můžeme používat gravimetrické míchače a nebo podavače. Gravimetric blenders are sometimes more expensive, and usually when we conveying the material from the mixer to the production machine, there can be a separation due to the vacuum system. Gravimetrické míchače jsou někdy velmi drahé a někdy může vzniknout díky váku můžou vzniknout nějaké problémy při přenášení. And with the feeders, we have two approaches: the volumetric and the gravimetric. S podavači máme také dva přístupy, volumetrický a gravimetrický. Volumetric feeder is easy to use. It is cheaper, but it is not so accurate. Volumetrické podavače jsou velice jednoduché na používání, jsou jednodušší, ale někdy nejsou tak přesné. For example, we want to have 2%, and in the volumetric unit we have a variation, so we set it to 3%, and we lose material. Například pokud chcete dosáhnout 2% obsahu, tak jsou tam různé variace toho množství. A vlastně dáváte tam nějaké množství toho aditiva zbytečně. Gravimetric is, because it's more accurate, we can set it to very close to the desired percentage. Gravimetrické podavače jsou mnohem přesnější. So this is our equipment color save. It's a master batch feeder. It feeds material, master batch to the injection machine or extruder. Tak toto je náš další produkt, Color Save, který doplňuje vlastně tu barvu přímo na linku. Přímo. It has a load cell and internal hopper. Obsahuje vážící podložku a vibrační podložku. So since the hopper is internal, it is protected from outside interference. Díky tomu, že ta vibrační podložka je vevnitř, tak není ovlivněná žádnými vnitřními vlivy. And the equipment feed the exact material to the neck piece and to the machine. A poté je vlastně materiál je podáván přímo tím krkem přímo do stroje. How many of you using master batch feeders? Kolik z vás používá podavače master batche? Okay. Gravimetric or volumetric? Gravimetrické nebo volumetrické? Some volumetric, some gravimetric. So with gravimetric, you know exactly how much you use. There are some difficulties to use gravimetric. For example, if we want to feed a very small amount of material, it becomes difficult with the gravimetric feeder. S gravimetrickým podavačem vlastně víte přesně, kolik materiálu podáváte, ale vznikají problémy při dávkování velmi malých množství. Because here most of the feeders are using screw, and with the screw it's not so easy to feed a small amount of material. Je vlastně velmi složité odměřit to přesně velmi malé množství materiálu. So I'm going to show another movie. Ukážu vám další video. It's another product from our company to feed a very, very small amount of master batch. Je to další zařízení naší společnosti, díky kterému můžete dávkovat velmi malé množství master batche. But still in a gravimetric way. Ale stále gravimetrickým způsobem. This feeder is using a vibrator feeder and not a screw feeder. Používá vlastně vibrační podavač, ne ten šroubový.
So here we have a vibrator that can feed the pellets of the master batch one by one. Tady vlastně vidíte vibrační podložku, která může dávkovat ty granule toho master batche jednu za druhou. Here we can see the hopper. Tam jste viděli tu vibrační podložku. Okay. We can continue. Okay. Now for another approach of creating colors. Tak vám představím další vlastně přístup k vytváření barev. This system, we call it blend save. And it has up to 14 channels. K tomuto systému říkáme blend save a má až 14 kanálů. Each channel is a different color. Každý kanál vlastně dodává jinou barvu. And we use this system to mix different colors to create new color. A tímto systémem se vlastně vytváří nové odstíny mícháním těch podávaných barev. It is very useful for a master batch producer that produce a lot of master batch in small quantities. Je to velmi vhodné pro výrobce master batche, který vyrábějí a produkují hodně odstínů v malém množství. But also for plastic product manufacturers that produce products with a lot of colors and small batches. Ale také pro výrobce plastových výrobků, který vyrábí hodně výrobků v hodně barvách. So I said we have 14 channels. Each channel has a separate weighing hopper. Každý z těch 14 kanálů má vlastní vážící vibrační podložku. And each channel is accurate, very, very accurate until a single pellet. A dokáže vlastně rozeznat váhově jednotlivě granule. When we have a recipe, we use a few channels in the blend save system. Each channel is weighing separately and simultaneously. A pokud máme vlastně tu recepturu, tak každý ten kanál váží samostatně, ale zároveň. And then we take the mixture and use it to produce new color. A poté se ta směs vlastně používá k vytváření nové barvy. Yeah. Okay. So here we are going to see that each channel has a different color. It means different master batch. Jak jste mohli vidět, tak každý kanál vlastně používá jinou barvu, to znamená i jiný master batch. It is actually a mono master batch. It means a master batch with single pigment inside. Funguje to na principu mono master batche, takže na master batchi, který má jenom jeden pigment. And using those mono master batches in our system and a recipe, we can create a new color. A používáním vlastně našeho systému a nějaké receptury můžeme vytvořit nové barvy. Each channel has a coarse feed and fine feed system. Vlastně každý ten kanál má svůj vlastní systém.
Okay. And now we are going to see how it works. Teď uvidíme, jak to funguje. We want to create a new color. Chceme vytvořit novou barvu. And the system used the recipe to create color from different master batches. A systém vlastně sám vytvoří tu barvu z různých master batchů. We have the fine fill in the end, so we can control the weight of each channel. A vlastně ta váha v tom každém kanálu je kontrolována. This is actually very important because if there is a mistake in one palette, the final color is different. A je to velmi důležité, protože i jednotlivou granulí se vlastně může pozměnit ten finální odstín. We take the mixture to an extruder to create a new master batch. This is an extruder and a pelletizer to create new master batch. A ta směs se potom převede do jiného zařízení, které vytváří vlastně samostatné granule. And we can cascade a few systems, for example, 1, 2, 3 systems in this layout to create 14 channels instead of, 42 channels instead of 14. Vlastně spojením více těch blend saveů můžeme vytvořit až 42 kanálů. We use an automatic manifold and send it to different extruders to create new color in each extruder. A používá se samostatné potrubí, které přivádí tu směs do těch extrudérů a tím se vytváří nový odstín, nové granule. And this is the last slide. We are going to show here how we are using all the products that I showed in this presentation. We use the blend save with the monomaster batches. Tak tento poslední slide je o tom, jak se používají všechno toto zařízení dohromady. Používáme na začátku je vlastně ten blend save, který míchá ty monomaster batche. We take the mixture to an extruder to create new master batch. Ta směs je potom přivedena do extrudéru, který vytváří nový master batch, nový odstín. We use our feeder in the production machine to create new product. A vlastně v naším zařízením se vytvoří nový produkt té požadované barvy. And we use our SpectroSafe to check the color and send the feedback not only to the feeder, but also to the blend safe system. A na konci toho řetězce je vlastně to zařízení na kontrolu barvy, který dává zpětnou vazbu nejen tomu podavači, ale úplně na začátek i tomu blend saveu. So if there is a color deviation, the next batch will be a little bit different according to the SpectroSafe. A pokud je zde nějaká odchylka, tak vlastně ten blend save přizpůsobí a namíchá tu barvu znovu. Okay, so these are our products, and actually they are, we call it out-of-the-box thinking to help saving materials and achieving good and quality products. Tak to bylo krátké představení našich zařízení. Vlastně říkáme, že používáme hodně kreativní myšlení, aby jsme vymysleli nové způsoby a nové cesty, jak dosáhnout požadovaných řešení. Okay. Any question? Nějaké dotazy? Yes, we have a lot of questions. I show you it. Give me a few minutes, please. Okay. Jestli bys mohla přijít semka a přečíst to, bude možná nejjednodušší. Než já to tam najdu, tak to bude trvat. Já vás teda zatím nechám hlasováním hodnotit. No, to nepůjde. Tak, dotazy máš tady. Ber to prosím od vrchu. Je to podle toho, jak měli zájem. Do some rejects occur during the process? Do some rejects occur? Some mistakes in the process? If there is a reject, I think it's about the SpectroSave, yes? So if there is a reject, the SpectroSave has an output reject. This output can be connected, for example, to the robot.
And when the robot take out a product, if it is okay, it put it in one way. If it is reject, it can be programmed to put it in another way, so it is online reject. Tak samozřejmě vznikají zmetci, ale dá se na to připojit samostatný robot, který toho zmetka vezme a dá ho pryč. Are there any Are there any differences in measuring the cold and hot plastic product in the values? Our product is a patent product, and one of the smart patent issue is that it is independent. The reason is that the spectrometer is inside the material, the equipment, and is isolated from the temperature of the environment and the temperature of the product. Tak vlastně součástí našeho patentu je, že na té teplotě nezávisí, protože to zařízení je oddělené. How do you ensure that the comparison between the master sample and the part in production is not affected by any environmental light? Just a second. Okay, we can see that we have two probes here. One is for the reference and one is for the product. Tak vlastně máme jednotlivé zařízení na měření toho referenčního vzorku a toho produktu. But both are connected to one spectrometer inside. Ale oba dva jsou připojené k jednomu spektrometru, který je uvnitř toho zařízení. So, because it is one photospectral equipment, protože je to vlastně jedno společné zařízení, který měří to spektrum, it doesn't affect anything of outside of the machine. Usually, if we are using a color spectrometer to check a product and then we are going to check another product, it means we are in a different environments. But in this product, we are in the same environments for both reference and product. Tak vlastně ten referenční vzorek i ten produkt se nachází ve stejném prostředí, takže by to nemělo být a není to ovlivněné žádnými vlivy ani světlem z prostředí. If the product is composed of multiple parts with a different design, how does the equipment provide the assurance of the coloration? I'm not sure I understand the question, but if we are talking about this and we have multi-probes, the equipment is doing an average. If you create a set of products that is of the same color, if the equipment can provide that the parts are of the same color. Actually, this is the purpose of the equipment, to make sure it's from the same color. But here we see multi-probes, 3 probes on the same product. And the equipment actually making an average of these multi-probes. A toto je, přesně na tohleto naše zařízení je vlastně určené, aby změřilo tu barvu na více místech a tím zajistilo, že ta barva je všude stejná. Is the product suitable even for online measuring of polished plastic parts? Yes. Yes, ano. How many points is possible to measure at the same time? At this moment, we actually
launched the product this year. At this moment there is one probe, but we plan that until the end of the year we will have multi-probe equipment as well. Tak to zařízení se vlastně dostává na trh zrovna teď a momentálně máme možnost jenom měřit jenom jeden bod, ale během roku určitě zařídíme, aby bylo možné měřit i více bodů. How long does it take to measure the color and evaluate it? It depends on the color and depends on the other issues, but usually it's about 1 to 2 seconds. Tak ten čas se mění, záleží to na té barvě a na dalších okolnostech, ale většinou je to 1 nebo 2 sekundy. Tak to byla poslední otázka. Thank you very much for information. Děkuji vám za vaše dotazy a myslím, že můžeme Urimu zatleskat. Bylo to perfektní.